Odpadky, zápach, znečištěné chodníky a schody. Tak to běžně vypadá u střediska Kičera v centru Frenštátu pod Radhoštěm. Provozovatelé obchodů se obrátili na město, aby jim situaci pomohlo řešit. Gráno třeba, jak jdeme do prodejny, tak nikdy tady je nablito. Jsou tady nějaké ty vykaly, odpadky kolem prodejny. Uklízí to vlastně ta paní, která pracuje v té hospodě. Takže ona nám to tady uklídí. Ale musíme taky někdy říct, že. Ale nemyslím si, že to je jenom tady vlastně kvůli tady, tyhle hospodě dole, jak je teďka ten kebab, tak to tam je to samé. Právě kolem prodejny kebabu v přízemí a restaurace v Patře je večer a v noci největší pohyb. Provozovatele těchto podniků okolí také uklízejí. Vchod do restaurace hlídá i bezpečnostní kamera. Přesto tady bývá často nepořádek. Majitelé obchodů sídlících v budově přišli na zastupitelstvo města žádat o pomoc při řešení pořádku kolem střediska. Mimo jiné je to veřejné prostranství. Když chceme dát reklamní tabulu si ven, tak hned chcete po nás poplatky. A za co potom ty poplatky? Tak když chcete poplatky, tak ať to tam je uklízené. Obchodníci si stěžují i na nedostatek popelnic a odpadkových košů. Ve vnitřní části centra je jen jeden u vchodu do supermarketu. Že tam snášejí ty odpady ze všech provozoven, které tam dokola jsou, to, to prostě nejde. Moje zaměstnankyně nastupují do práce a jako jední z jako jeden z prvních úkolů musí zamést. Budova Kičery a pozemky v jejím okolí ale nepatří městu, mají je soukromí majitelé. Pomoc při řešení nenabídla ani městská policie. Bohužel, jestli je tam jeden odpadkový koš a tolik lidí tam projde, tak my jako městská policie nebudeme stát jednoho koše a lidem říkat, že to tam nemají házet. Podle něj strážníci areál kontrolují při pochůzkách. Řešení navrhnul místo starosta na města. Já navrhuji tady jednoduché opatření oslovit vlastníky dopisem s tím, že zašleme jim ty fotografie. Máte tam nepořádek, který tam zanechávají buď to zaměstnanci těch pronajatých prostor a obchodů, nebo klienti, kteří to navštěvují, něco s tím udělejte. Pokud se situace kolem centra Kičera nezlepší, město může použít sankce postihující nedodržování pořádku.